Je krátce po 9. hodině a v římskokatolickém kostele ve Valašském Meziříčí probíhá právě požehnání tříkrálovým koledníkům. Do posledního místa zaplněným kostelem zazněly koledy a krátká přímluva faráře Pavla Stefana. Budu jim přát, aby měli vytrvalost, trpělivost, třeba s těmi, kteří je nepřijmou, kteří neobdarují, ale přeji všem, aby měli radost, jak ti, ke kterým půjdou, tak také oni sami. Zájem o účast v tříkrálové sbírce pořádané Valašsko-Meziříčskou charitou je každý rok veliký. Mnozí koledníci se jí účastní už od jejího začátku před 14 lety. Jsem tady se svýma dětma, chodíme už prakticky od začátku a děláme to hlavně proto, že můžeme pomoct spoustě lidem, kteří tu pomoc opravdu potřebují. Výtěžek letošní sbírky bude znám až za několik dnů. Ředitel charity Jiří Gavenda už má jasno, jakému účelu se vybrané peníze použijí. Letošní výtěžek bude použít na zakoupení osobního automobilu pro sociální službu jednu. Budeme vybavovat smyslovou místnost na centru v Rožnově pod Radhoštěm. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví přejeme vám. Esterka, Maruška a Lucka z Valašského Meziříčí poslali všem divákům televize Besky svou koledu a pak se už společně s ostatními vydali do ulic.